Vedle mě už stojí asistent domácího trenéra, pan Jakub Nevrlý. Jakube, poprosím i vás o krátké zhodnocení dnešního zápasu. Tak samozřejmě dnešní zápas s velmi těžkým soupeřem, ale my ho hodnotíme pozitivně, protože holky tam dali, co mohli, do obrany, to bylo hlavní cíl do tohohle zápasu, takže za tohle mají u nás určitě pochvalu. Mrzí potom neproměněné střely, tak ten výsledek si myslím, že neodpovídá předvedené hře, mohlo to být plně i míň. Nicméně věřím, že tohle se spraví do Eurocupu a myslím, hodně štěstí nám obou. Jo, díky a přeji hodně úspěchu do dalších zápasů. Stojí trenérka hostujícího týmu, paní Natália Hejková. Paní Hejková, poprosím vás o krátké zhodnocení dnešního utkání. Pre nás to bylo velmi důležitý zápas, protože v České lige většinou máme lehkých superov a KPčko je pre nás dobrý super na rozohratie sa po prestávke a máme za chvilku bublinu Euroligovú, tak sme boli radi, že sme mohli týždni hrať po príprave, ktorú máme na bublinu. Bol to dobrý zápas, si myslím. Aj druhý tým má pred dôležitejšími zápasmi a myslím, že aj nám, aj im to veľmi dobre poslúžilo. Děkuji a přeji hodně úspěchu do dalších zápasů. Děkujeme.